Toto jsou 3 časté chyby, kvůli kterým se vám nedaří odnaučit pejska tahat na vodítku. Hodně lidí se upne na jednu metodu, ale neřeší kontext. Možná už jste slyšeli takovéto typické zastav se a počkej, až povolí vodítko. Ta myšlenka není špatná, jenže samotná pravděpodobně fungovat nebude. Řešit bychom měli hlavně příčinu, třeba emoce, přebytek energie nebo zlozvyk. Špatné používání vodítka. Tohle se děje hrozně často. Pejsek tahá, majitel se snaží tahat zpátky a vodítko je neustále napnuté. Pejsek se ale na ten tlak často otupí a už pro něj nic neznamená. Přitom by vodítko mělo fungovat jako komunikační nástroj mezi vámi a pejskem. Neříkáte pejskovi jasně, jaká jsou pravidla. Pokud se snažíte pejska tahání odnaučit, zamyslete se nad tím, jestli jste pejskovi opravdu vysvětlili, jaká jsou pravidla chůze na vodítku, co po něm vlastně chcete. Zkuste se vrátit opravdu na začátek a v rámci tréninku pejskovi ukázat, co je vlastně cílem. Označte a odměňte každý krok na prověšeném vodítku. Dejte pejskovi možnost pochopit, jak to chování má vlastně vypadat.